Ahoj všichni, vítejte u dnešního videa. A dnešní video bude vlog. Bude to teda vlog z mé dovolené 2019. A já jsem právě teď v Praze, sedím ve Franciskově autě. A my tam vlastně jedeme spolu. Jinak budu vám to celý točit a možná těch vlogů bude víc. Asi to dám do dvou dílů. Uvidím ještě, každopádně, tak teda jsme v Praze, Frančo byl ještě u kadeřníka a teď jedeme vyměnit eura za franky, protože potom hned jedeme do Švýcarska, do Lucernu a tam budeme teda do čtvrtka, dneska je pondělí a ve čtvrtek jedeme přes Innsbruck do Itálie. And the day goes by. Tak co nám povíš, Benny? No, jsme tady parkovali. A ještě musíme jít kolem 2 hodiny, 3. Někdy jsme to úplně vprdili. Dobré ráno, takže my už jsme ve Švýcarsku. Včera večer jsem se vám neozvala už, protože jsme přijeli asi v 8 hodin. Asi v 8 hodin večer, takže po 8 hodinách v autě jsem byla docela unavená. Teď je, nevím kolik, tak 9. Tak po 10. Tam nevaný, to neřešte. A Franci ten jel zařídit něco s autem, takže na něj čekáme a pak jdeme asi na jídlo. A tohle je náš výhled. I like it, ale pršelo před chvílí. A třeba večer bylo úplně mega bouřké. Here's my outfit. Mám takhle džíny, dýrepty a mikinu. Právě si žehlím vlasy. A vaní jsem je nakulmovala. Takže it looks like that. A co ty? Dobrý, co já? Čekáme na Francio, máme hlad, že jo? My jsme teď v restauraci La Dolce Vita. Jsme se jedli, nebo najedli. No a co jsme měli k snídani? Zmrzlinu italskou. Zmrzlinu a výborná. Lepší zmrzlinu jsem nikdy v životě neměla, takže jestli budete někde tady, tak doporučuji La Dolce Vita. No tak jako. Pak jdeme do města. Pak jdeme do města. Co budeme taky vidět? Jsme právě natočili TikTok video. A za chvíli pojedeme do města. Povídej výklad. No, tak lidi, zdravím vás v Lucernu, v tom nejhezčím městě na Švýcarsku, kde dokonce takový byl dalšený. To město existuje už vlastně od roku 1516, takže vlastně bez troubiku se to poprvé mluvilo o Lucernu. Tentokrát se to jmenovalo Lucerna, jako s Ačkem na konci. A dneska to, jak říkám, nejhezčí město a prostě...
prostě krásný to je, to vidíte. Máme Kappelbrück, to je vlastně nejznámější most ve Švýcarsku. Ten vlastně dřív spojoval Staré Město, tady to vlastně před tady tohle je Staré Město a my jsme na Novém Městě teď, nebo v Novém Městě, a to vlastně taky spojovalo totiž. A takže také Kappelbrück, ta vyhořela taky nějak v roce 18 něco poprvé, takže to kopety rekonstruovali. A co myslíš ty, Jančo? Mě to nádherný. Co myslíš o tom městě? No. Nádherné, že jo? No jedno z nejhezčích jako míst, kde jsem kdy byla, popravdě. Je to jakoby fakt jako malý město, je to tak asi... Rozlohou. Rozlohou. Asi stejně veliký jak Ústí. Ústí nad Labem. A... No, ale jakoby stačí úplně. A je to prostě nádherné. Takže musíš říct, že to je tvůj bývalý domov, prakticky. Je to, já jsem se tady vlastně narodil, tady vlastně ten daleko je... něco jako motel v Praze, tak tady je taky. A to je jakoby můj domov v tomhle sumu. Tady jakoby jsme pořád, rádi jsme. Můj táta tak taky, tak vlastně náš táta. Moje ségra, jen tak mimochodem. Čovaný! Vanessa. Koupil, Franci? Koupili jsme se u Bachmana, to je vlastně nejlepší, vlastně nejkvalitnější pekárství asi v tom Švýcarsku a dělají to už od roku 1897, jak je vidět. A jsou fakt jakoby výborný, já to doporučuji si to zkusit, jak mějte jednou budete ve Švýcarsku, zkusíte něco, úplně jedno co, všechno je úplně výborný hodně. Takže to doporučuji. A jo, je to. My jsme si koupili takový čokoládový bretli, z tomu říká jako šoky bretli. A ty jsou výborně, fakt. Nechal, ty se fakt dovidí. Nechal, tak to je výborný. Jsme tak dlouho neměl. Co ty? Každopádně jdeme domů, jako do muze, a tam budeme sedět. Meine kleine Arschlo. Pořádně odpočím. Tak my jsme právě na snídani. A co tady máme dobrýho? Tak máme tady croissanty. Tady Nutella, marmelády, cappuccino. A jo. Inside my arms, where the night goes down. Oh baby, Tak jsme v Lucernu. Spíš v Parkhausu. No, v Lucernu, ale. Zupáně, jdeme se setkat. Jo? Jdeme se setkat to, kamarádka od mé práce. Jo, zaparkovali jsme asi po 10 minutách, ale jo, máme místo. A... Also, wir sind in Luzern. Also, glaube ich, dir wahrscheinlich Schweizer, ne? Ja. Also, jetzt mal, ich weiß, ich bin mir nicht sicher, ob
es war für uns richtig gut. Auf jeden Fall gehen wir jetzt irgendwo hin. Weil mein Bruder ist gerade mit der anderen Freundin gegangen. Und wir beide laufen jetzt irgendwo da in die Stadt hinein. Und ja, dann ein bisschen chillen und etwas vielleicht etwas Messer kaufen oder so. Und ja, geil, oder? Also das war nur für meine Schweizer Fans. Also. Das sieht gut aus. Ja. Takže tak tady sedíme a trošičku chillujeme a tak no, je strašně teplo, jako my jsme se docela navlíkli, veď máme džíny, ale všem je vedro, to bylo taky vedrovaný. Jinak tohle je náš výhled. To je opera, že? Říkal Franci včera. Takže tamhle je opera a to je takovej menší přístav. Jaký to video? My jsme teď v MN centru. Jsme v Pull&Bear a já jsem strašně dlouho skáněla už nějakou takovou jako džínovou sukně. A mají tady za 16 franků no za 16 franků tuhle tu černou. A nevím, takže se vezmu. Tak já jsem si to sukně koupila. Tak jsme tady v Manoru a jsme u Activewear tady. Oni hledá nějaký legíny a Franci je v Zaře. Ahoj lidi, jak vidíte, jsme zase v Kramu, kde jinde. A jak vidíte, já mám vás si nevíte, jak no, vypadá předtím, ale já jsem se koupil nový džíny, takový světlejší. Bojí se, volnější než pořád nosím. Tak to je hezký tyčko, který má fakt jako hezký materiál a i dobrý mustr. Takhle, Janča si možná nevíte? Jo, já jsem si koupila tu sukně, už jsi vzala na sebe. Super. Ahoj lidi. Halo Leute. Já mám trošičku na ty upload, upgrade. Tak něco. Každopádně my dáváme malý challenge. Takže já s ním musím mluvit češtinu. Čeština? Každopádně se tady před chvilku viděli. Když někdo od nás má chybu, tak musíme dát facku. Takže ona se mnou mluví němčinu a já s ním mluvím češtinu. Každopádně už je to celý večer. Jsme jedli, já jsem měla před chvilku tohoto. Já jsem měla tuhle, to je kafičko. A to je bracha. Myslíš, že je hustý tak? Jak fish. Co? Hot fish. Nein? Musst du das jetzt? Ich hatte Fisch. Ich hatte Fisch. Takže my jsme právě dorazili do Innsbrucku a tím vlastně končí tenhle ten první vlog. Takže doufám, že se vám tenhle ten vlog líbil a vlastně pokračování uvidíte v dalším vlogu a tam vlastně bude naše cesta do Itálie a jak jsme se vlastně užili těch pár hodin v Innsbrucku. Takže mějte se krásně, asi mě neslyšíte, mějte se krásně a ahoj! Come by.